Takže se strašně ninja a ninjovky, tady jsme u nového videa, vrste Battle Cats, ale to smutné video kvůli tomu, že jsme ztratili úplně, ale úplně všechny kočičky. Tak ale je tady Uber Super Fest, jo, no, a takže bychom tam mohli dostat naše Uber Super zpátky, no, jsme se teda vrhli na to, jo, tohle kočičku nejhorší. Ale mě fakt mrzí, že jsme to ztratili, protože jsem tam dával tam ten kód můj, tak ale nefungovalo to. Tak, dobrý. Tak, už tam budou 3. Tak, už tam jsou 3. Tak, takový to už mělo být lehko. Jich tam být z těch kočiček. No, dobrý. To přece všechno známe. Tak. Ne, už to mám dneska na kočičku. A tam ta tanket je dobrá na brnění a ne na otočení. Tak, dobrý. Tak jsme dostali do toto. Se týdla za začátek. Koltiket za tutoriál. A už nic. Jsou naše nové questy. Po úkoly. Tak máme tanket, že bychom jsou. Jo, vylepšíme si jednou. Jo, tady máme tady to za 50. Nevím, na co je tam to unlock. Můžete mi to určitě napsat do komentářů. Co to je? Nejdřív se tam dáme tanket. No to jde tak pomalu. By to mělo být trošku rychlejší. Mám další kočičku. Teda se má se, no. Já to pěkně vyčistil. Dobrý. Dobrý. Mám tanket, ano. Tu kočičku. Koupíme tanket a normální kočičku. Tak dobrý. Kasa skoupíme
to efficiency, aby jsme to dali. Efficiency, jsem to dal rychleji. Čína. Pojď nějaká Čína. Taky jsem vám to dal omlouvám, on to dělá fakt rychleji. Snad měl dát tank cat, co? Tak by nás to už. Dobrý. Tam tank cat. Ty kočičky to nezvládají docela. Že už tam jedna umřela. No další tam umřela. Ne, další ne. Další to ještě to přežívají. Tak, teďka to je to bude lepší. Dobrý, další kočičky tam dala, tak jsem to trošku nepozoroval. Dobrý. Máme to tako, dáváme docela. Jo, další Axeket. Si to pamatujete. V prvním díle. Já vím se až studii. Tak. Thailand. Jo, Thailand. Už mám to Axeket, tak se hnedka budeme na ně šetřit. Ulepšíme si to jednou. Už máme, už to za chvilku budeme mít. A posíláme naší Axeket. No si dáme tanket, ale normální kočičku. Jakoby, ještě jenom, ne, Axeket. Ne, tam jsou tam ty kmeni. Nebo tam ty pokové. Dobrý. Tak, to zabijeme a u tohle videa bychom dali 3 lajky pro pokračování. Jo, 3 lajky jsou podle mě akorát. Tak, dobrý. Tak, dobrý. To se teďka vylepšíme. Church, Arrange. A asi... jsme se tady ještě mohli vylepit. Nebo vylepšit. No... To asi necháme. To se ještě asi necháme. Jsme na Kambodia.
Tak tady. Ne. Ne. Pojď, jak se ket naše. Tak dobrý. Tak aby to mohlo. Tak bylo je úplně stejné, ta dvojitá síla. Tak. Dobrý. No, tak teďka teda je úplně na pohodku. Tak další execute. Ne, přestáváme dávat docela. No teďka přestáváme docela dávat. Jsem naši tanket. Tohle jsem trošku ochránila. No, takže jsem tohle pěkně hodně dávat. Dobrý. Tak jsme ubrali. Jím hodně. Naše tanket, ne. Dobrý. Už jsou tam jenom dva. Už jsou tam dva, jenom stickmeni. Tak dobrý. Jo. Takže můžeme jít zase dál. Tak, no, to už dáme. Tak, dobrý. Dobrý. Máme 2000. Tak to zase vylepšíme. Vylepšíme si asi balet. Tak, dobrý. Ne, už tam dal, tak já to jenom vylepším. O ne, stihneme to. Máme tam jenom naši nejhorší kočičku. Jo, stihli bychom to. Tak ale. Jsme to aspoň trošku dali. Ne. Tak, jdeme s naší execute. Tak, dobrý. To jsou stickmeni. Náš taket. Dobrý. Ne, zase stále si stickmeni. Máme fakt problém s těma stickmenama. Ale nemoc velký. Tak, další. Kolik jich tam ještě půjde? Už naše execute, no. Tak, napíme si penízky. Pěkně. Tak, dobrý. Tak. Ne. Co to je? Ne. Ne.
teďka mě zase neporazil všechny akce předtím. Moc. Jak tam šlo zase moc, ne. To už fakt jsem dost. Asi teďka šetří ty penízky. Tak. Tak, teďka jsme to fakt bylo hodně dost. Tak. Měl mít fakt úplně málo ty stickmeny, no a teďka to zase budeme dávat. Teda jsem vlastně zjistil, že teda jsem to kvůli tomu, že když vlastně jsem ten komp vypne, ten počítač se mi vypne, zapnu, tak se to prostě přeinstaluje. Nevím proč, ale budeme se už o tom bavit, kvůli tomu, že už to máme. Teďka si nebudeme kupovat Ninja Jacket, jsme to teďka bez ní. Japonsko. Já jsem věděl, že to bude, že už tam budu mít Japonsko. Tam naší kočičku, dějte na něho. Bude had a pes. Což je na naší krosket. Budeme si šetřit na naší krosket. Ne, na naší krosket. Tak, dobrý. Zbojím, že to nadáme. Bez té Ninja Jacket. Ale dáme to. Tak se kdy stejně dobrá jako ta Ninja Jacket, no. On bude stejně takhle. Tak jenom boucha chvilku mí. Moší krosket. Teďka tam půjde hroch. To je pro nás dost slabos. No už tam jde, už tam za chvilku půjde. To je, ne, poslat zase ti stickmeni. Tak, dobrý. Ne. To je zase ty stickmeni. Ne, poslat jsou tady tyhle stickmeni. Tady nebyly těch stickmeni, tak bychom to zase dali, no. Cípne to nebyly stickmeni blbý. Tak dobrý. Tak, už zase. Ty krosky zase liskali už toho hrocha, ne, zase ty stickmeni. Ne. Ne. Dobrý? Ne, naše krosket. Naše velká krosket. Teď se budeme šetřit na naši krosket. Budeme šetřit na naši krosket. Dělej. Rychle. Dobrý? A liskni ho. Aha. Tohoto krosket nezabijem. Tak to se nedáme, no.
Ne, prostě skáze z toho toka. Prostě skáze z toho pejska. Tak, dobrý. Dobrý! Tak, zabili jsme naš rožka, můžeme v klidu zasít. Tak. Tohle bylo úplně v klidu, dali jsme to úplně v klidu, vůbec jsme nic neobrali, to nevidíte. Máme 840 hápek. Tak, rozkytli obě dvě. Ale na toho doka nemusíte. To bylo pro nás docela těžký. Tak, dobrý. A poslední rana. Tak, dobrý. 60 000 expů. Co máme? Asi z jídla za to. Staré kapsuly. To dáme. Morfes, prosím, prosím, prosím. To nám pane. Super, to nám přece už padlo. Asi by nám napadla Uber Super, fakt to chci. Prosím, prosím, prosím. Prosím, prosím, prosím. To rovnou vyměníme. To rovnou vyměníme. Tohle vím, že je na prd úplně. Spodně na Super Rare. Aspoň jedna. Tak, dobrý. Tak, dobrý. Máme ještě jednu Super Rare. A snad to šťastnou kapsuli. Prosím, tam to tam padne. Speed up. To je fakt. To je na nic. Jde celé to na nic. Tam padne zas. 10 000 expů, takže dobrý. Aspoň něco dobrýho. Jo, tady. No tak si něco vylepšíme, ne? Jo, vlastně mi trošku zase tom storage. Víš jsem to. Tak to určitě ne. Tak máme i úplně všechny. Je equipment. Equip. Super Rare. 70. Vylepšíme si je, jo. Tak. Pomalu 6, aby byly. To krosket, že by, ne, to určitě, no to ne. Story si trošku japíme. Tak jo, tu cross. No, 9 nám chybí. Tak třeba tohle si vylepíme dvakrát. Tohle si vylepíme a tohle si vylepšíme. Tak co tady máme? Jo, tohle. Za 20. Pak máme ještě tady. Jo, to super.
to naši hezkou super. Austrália. Půjdeme na Austrálii. Budeme se na tady na tuhle naši. Jo, budeme hnedka. No ale to stejně nesjedeme. Takhle tam naší kočičku. Ne, naše kočička. Aha. Já tak trošku ti stykmení. Tak. Takže jsou tam 2 tank cat. Teďka tohle aspoň trošku chvilku zastavijou. To už nebudeme dávat laser. Budeme si třeba na to naší. Jo, budeme na to naší, ale nebudeme používat laser, protože tady jsou zase tady tíhle. Aha, my jsme to stejně nedali. A dneska se aspoň koupíme tu naši super. Ale ta Archer je fakt blbá. Tak máme tam tady tyhle bruslaře. Tak, dobrý. Pojď, dobrý. Dobrý. Jo, mám rád šíleně tady toto. To je hodně silná. Tak dobrý, a je hodně rychlá. Se teďka podívat, kolik ubije, když ubije tady tomuhle. To je bejsce. Ne, teďka... Dobrý. $480. Není to špatný. Tak, dobrý. Jestli teďka šetří na to krosket? Ne. Máme určitě šetří na to krosket. Pak teda koupíme church a range. Tak. Singapore. Ne. Tak by to mělo být rychlejší. Tak si budeme na ní šetřit. Počkáme si ještě chvilku. Co tam jde teďka vůbec? Jo, tam jsou jenom dogové, takže tam máme asi kočičku naši. Jednu. To měla dát, ne, nedá. Tak, ale my jsme takhle. Máme tam naši dobrou kočičku, hodně dobrou. Pojď. Ne, on zbyl mi noho. Tak, hada a to zabil. Co tam jde vůbec? To je fakt tak lehký. Asi jo. Tam naši krosket naložu 9. Tak, takže on tady tihle. Spěje na 1 ráno. Tak dobrý. Ten další krosket koupíme.
Máme už docela velký. No, on jsou už hodně dobrý, teďka ty krosket, protože už dají třeba ty stickmeny, mléno rano. Oni ubrají 160, tak to je dobrý. Ty mě aspoň můžou ochránit. Bych to chtěla nějaký dobrý kočičky. Ono se to kovket, ale budeme používat? Jako, vyplatilo by se to používat, jo. Teďka nemáme žádný. Tak. Mesiu, tak, dobrý. No, tady bude ten Uber Superfest, jo. Tak to je ještě 2 dny. 50 rang. No. Kam musíme jít, aby jsme měli jít? India. No, tam se podíváme příště, takže pozor díl, to postačilo. Určitě dejte like, odběr a čus.